Takže už to asi běží, takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Hogwarts Legacy. My budeme pokračovat dále. Hlavně doufám, že mi dneska ten stream nebude padat jako jak minule. Já se přepnu na chat, protože minule mi to padnulo a nešlo to a bylo to celý takový nějaký rozbitý. Bitrate mám nějakých 6139, nevím proč, mám takový malej. Tak, já si to tady kliknu sem, teď si kliknu ovladačem. A my budeme pokračovat dále, já ani nevím, kde jsem minule skončil, jestli jsem šel potom ještě nějakou misi, nebo nešel, opravdu nevím, podívám se, až to zapnu. Tak vidím prvního přihlížejícího na YouTube, tak vítej, čau čau. Třeba napiš něco do chatu, jestli chceš. Třeba už si napsal a jenom mám tady delay, tak si to přečtu za chvilku. Už 3 lidi na chatu, teda na chatu. Na YouTube. Čau lidi, čau čau. Já jsem si k dnešnímu hraní namíchal výborný nápoj. Ahoj Martine, čau čau. Morgánka jsem si tady míchnul s količkou. Tak snad nám to pak půjde lépe. Tak, koukneme do úkolů. 65%, nevím, jestli je dost nebo málo, ale oheň a neřest. Hypogryf označuje místo, na to jsem stále nepřišel. Hříbě mrtvého. Použiju chovnou ohrádku k rozmnožování terrestriálu. Já nevím, nemám toho terrestriála. Tady potřebujeme ty demigods, nemám, tak jdeme hlavní linku. Takže se jdeme setkat s popy. Super atma, dobrý. 14, takže to vezmeme přes mapku. To bude rychlejší, šíší. Mapa světa. Tak to je zase někde v temném lese. Je to někde, kde jsem ještě nebyl. Takže se přiblížíme, helejte, já to vemu, tady je soška polovida, takže to vemu sem, rovnou si tady otevřu to rychlé cestování, když mi to asi bude k prdu už. Co Martine, v práci, nebo doma, volníčko, nebo příprava na práci, třeba na noční, což bych ti samozřejmě nepřál. Jak je vůbec? Ponoční, takže ty už ses něco naspal. A teď budeš do noci vzhůru. Já zaplať pánbůh ty noční dělat nemusím. Ani nechci. A za další mi to doktorka zakázala, takže jupi, nemusím dělat. Takže jdeš zítra do práce, jo. V sobotu. A to je jakoby přes čas. Budou za to lováky, klofáky. Jo, ty jsi ještě nespal. Aha.
Tak to jsi dobrý blázen. Tak mi sedne na košťátko. Jo, na koště nepůjdeme na hypogryfa. A chtěl jsem si otevřít... Ale tady je motel, což znamená, že tady bude někde nějaký pokládek. Tady je noční... Ale to asi můžu koukat jenom v noci, že jo, logicky. Jsou hvězdí, když už jsem tady, jak to uděláme? Jo, já vím, že v noci. Vychodíme o svátcích. Ale zítra není svátek, ne? Co chci? Mapu? Jenom víkend, no. A čekat. Chci čekat. A ano. Knowing a meat, he's likely studied here. Jo, ty seš vlakáč, aha. Tak to jo, to hleda, že byste stávkovali, to by možná trošku pomohlo. Ty vole, tak to jsem zdravý. A že bych se už pomalu přibližoval. A je to tam. Co je, Mourku, zase? Tady kňučíš. Tak to máme splněné. Pak tady byla zkouška od... Co je tamhle? Já tě nechci, běž za kabinou. Revelio. To asi jenom pytlík na tom prdím. An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Mušky, španělský mušky. Ne. Rozbíjení. Revelio. Confringo.
himself would be proud. Možná vás skřetí. How nice of you. You've one less follower, Ranrock. Jako hotovo, to bylo nějaký rychlý. Revelio. Revelio. Up for a bit of dying, are we? Bombarda. Revelio. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Hauntel Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers' best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever... I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how... I think she worries I'll do something. Whatever gave her that idea? Jaký to jen mohlo napadnout? Oheň na střeše, this way, OK, tak mě veď. Slyším trompety. Tread carefully. Kentauros. Kentaur je kamarád, že jo? Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools?
that we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Teď mi to natřeli, kentauři. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why. Suspicious. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor, still smoking. They can't have been gone long. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Prostě tam naběhneme a vybombíme je, vole, žádný sraní s nima. Kde seš ty, holko? Oh no, to jsem asi posral. Nahoru, nahoru, dělej, nahoru.
Dostal mě. Bombarda. Minister for magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Revelio. Reparo. Revelio. Zase bude místno se kráva, ne? What in Merlin's name? Drak. Dragons. Dragons. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Takže stealth mise, jo, nebo co? Sakra. Já nechci stealth. Aha. Revelio. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Levioso. Protego. Defendo. What have you done? Confringo. Levioso. Accio. Žádnej stealth, prostě pořádnej fight. Revelio. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Mučej dráčka, mráčka. They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Jo, naběhneme tam a draka pustíme.
won't leave it here, not with the plans they likely have for it. Čau Dave Kouba. Aloha Mora. Protože máš internet, zase kdo ti dal hotspot? Nebo u koho seš nalezlej? Vajíčko. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Tak, asi namíchám drink. Aleše, jo, jak to? Přijdeš domů chrápat? Na jízdce? Přijdeš, nedoufám. Aleš nekouká proč? Potřebuju ty views na YouTube. Nebo jak potřebuji, já si prdel, ale že koukáte na mobilu, nebo na kompu, nebo kde. Ne, nepiju dádu, jak bych mohl pít. Vidíš název streamu, ne? Nebo nevidíš? Revelio. Ne, protože ti je jenom 17, tak nemůžeš. You're the one we're looking for, and you brought a friend. You're not going to... Come here, roughmate. One less thing to worry about. Protego. Stupefy. Revelio. Confringo. Stupefy. See how you like this? Let's get Stupefy. Confringo. Feisty little foliage. Shall we finish what we started? Čau, predátore, nazdar. Fringo! Thought you could hide from me, did ya? Fringo! Defender. Confringo. Fringo! Arrest the momentum. Accio. Bombarda. Protego. Stupefy. Accio. Confringo. We don't have time. We need to free her now before more show up.
Jak se nikdo nedozví, když streamuju, vole? Járo. Draka se taky můžu schovat do tašky, nebo ne? Se musím stlumit zvuk, ty mě to nějak řve do sluchátek. Nemůžu, jo? Ten by byl dobrý, dráček. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. It'll be hard hiding something like this from... should we expect trouble from the poacher? It would be foolish not to expect it. I'm sorry to say that you likely haven't... We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safe. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Gabi, podáš mi mobil? Prosím. Dej mi mobil. Revelio. You're doing well breeding bees. Perhaps you should try with the thestrals you rescued.
Hlavně jsem říkal, jak jsem byl venku. Teď plně to myslím, jestli tam otevřu ty přístupové body, hlavně, že tam je soška toho polovodiče, nebo jak se jmenuje ten. A nedošel jsem tam. Čus bratře, nazdar. Co děláš u matky jako? Takhle večer, vole, 16:12, máš být doma. A válet si vajca. Tak pozdravuj mámu. Ty píšeš na tom a proč mi to ukazuje, neukazuje obrázek tvůj, youtubácký? Nevíš? So this is the underground harbor. Revelio. Jiný účet, jo? Kapitán Morgan s kolou. S kolou domácí. Čau Peťo, nazdar, nazdar. A tady je truhla, které nesmím být viděn. A počkej, když si dám lektvar neviditelnosti přední. Jo, jaký můžu vybrat? No a co mám tady dělat? Tak zase nahoru. Svojí pošta. Book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Revelio. Cinka to tady. Teď se mi to kouslo.
Revelio. Tyhle, tak... Co to bylo? Kde to cinká? Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Hadí pták, ty. Ach jo, vole, zlatý útulek určitě. The Golden Snuggery. No. No. Incorrect. The answer was the golden snidget. No, zlatý Snidget běh was nebyl. first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? The Pepper Up potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drink the tale of the three brothers in... Horcruxes. No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows, which ball in Quidditch is the largest? The Quaffle. That's right. When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next one's No, to můžeš čekat, že se tě ještě snad... Nechci, vole, teď ne. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of it. Want to test Ne! some more? Nechci, pryč od ní, jo, to víš, že jo. Tady chci sem. Want to test Já some chci, some more difficult? jdi do prdele. Revelio. To je to, co chci. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Já, tady je motýl. A to se mi teď řešit nechce, motýla. Já jsem před chvílí obědval, mám hlad zase, ty vole. Mě určitě vyžírá ten kapitán Morgan. Kuclátka, děťátka, otevřete vrátka. Stiskněte R, jako tady teď nikdo není, tady uklízí chudák jenom skřítek, vole.
Už je v prdeli, ty vole, to je hajzl. Já jsem tě nechtěl rušit. Sofička. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous or it could just be my eyesight. Co lidičky, viděli jste Avatara 2 někdo? Vidím jednoho člověka na YouTube, vidím jeho na Twitchi, tak se ptám, viděli jste Avatar 2? Neviděl, jo? Docela dobrý. Jsem teda koukal na 2krát, protože jsem si to pustil předevčírem večer. No to má 3 hodiny 13 minut, nebo kolik, jo? Z toho jsou 10 minut titulky, tak 3 hodiny, jo? Tak jsem rozkoukal 2 hoďky. Pak jsem dokoukal tu hoďku, jo, a dá se to, no. Je to takový smutný. Ale ten konec se už dá tak jakoby trošku předpovídat, jak to skončí, ale... Dobrý. Hodně dobrý. Škoda, že jsem to viděl jenom doma na televizi, že jsem neměl možnost to vidět v tom kině. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished. A viděli jste třeba Megan? Další taková novinka, která mě zaujala. Connected in any way to Professor Fig? O, víš, jo, nabonzujem ho normálně. Encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. Taky ne, jo, Predátore, tak si to opatří někde a podívej se na to, tak je docela dobrý. Koukneme do úkolů. Zase soví počta. Nějaký skřet mi tady píše. Lodgok. Ty vole. Selhal, ale mám jiný nápad. Myslíš, že bychom se mohli najít, co potřebujeme ve skřetím dole kousek mají, jdem se tam. Kdo umí skřetí řeč? Sebastian.
Dobře, takže půjdeme nějaký úkol ve stínu dolů, anebo je to všechno skřetí řeč? To je Sebastián, dáme si zase nějaký vedlejší. Před učebnou věštění. To máme kde? 132. Kniho ve tmě. Tady taky chce někdo pomoct, ale prdím. Jinak budu dělat Predátore, tebe to třeba možná zajímat bude, protože ty jsi asi jeden z mála, co mě sleduje i na Instači, tak budu dělat nějaký asi malý video z toho, jak budeme zapojovat ten woofer a kabely, jak budeme tahat. Tak asi udělám takový nějaký menší videjko. Co? Koukneš? Koukneš? Snad jo, vej. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. To jsem byl já v tom lese, neboj. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an hour telling me that you have... Já jsem si trošku připravoval kablíky, ale potřebuji ještě sehnat jedno vočko. Vlastně dvě vočka. Potřebuji vočko k baterce na plus a potom takovou tu vidličku, která mi půjde do zesilovače. Ty ještě dvakrát a mám po Morganovi, ty vole. Škoda, že takový počasí, no. Tak už bych to asi dělal o víkendu. Uvidíme, jak bude o víkendu, tak když tak budeme aspoň poschvávat kabely, no. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus. And it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now. Much to my mother's shame. Gazela, ty jsi taká gazela? Jak se stala anti-mágem? Asi žrala mág. Asi žrala mág a stal se z ní anti-mág. Teda animák, ne anti-mág. No dobré, vyrábíš podobu antimága, tyhle ty keci mě nezajímají. Jaký je to pocit? But it gets easier the more you do it. And I love being able to view the world from a different perspective. Jo, dobře, takže to je neuvěřitelné. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is but mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about. She claims that she has foreseen, but she has used her sight to control me too many times. I no longer. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it. You could have fled the moment you. I choose to act as you have. I'm. Ma'am. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Dobře, tak to bude jenom rozhovor. Tak další úkol, jedeme, ať to odsejpá. 66%, pak si to vyzvedneme, teďka půjdeme sem. Dračí hlášení, jdeme promluvit s Poppy. Kde ta Poppy ale je? Mapa. Ta bude někde v Pjordeli, což jsem si myslel, takže mapa světa. Je v Prasinkách, jo? V Prasinkách je. V Prasinkách je. Sakra, tak má mapa Prasinek.
Tak dobře, tak v prasinkách není, tak je mapa světa. Do třetice všeho do... Tak kde je ta... Odznač to. Mapa Bradavic. Dobrý, takže doletíme tam na Koštěti. Proč zase má tady ikonu? Jo, to je ona, to je taky jenom pokec, jo. Kniho, vyveď mě někam ven. Já sednu na koště. A doletíme za ní, za tou mladou paní. Proč mě to táhne přes... Protože jsem špatně odbočil. Špatně mě vede navigace. Tak. Koště. A letem světem. A je venku snížek, tudíž je zimička. Takže se tady střídají ty období. Jaro, léto, podzim, zima. Jak jsem říkal v některém streamu, že tam vlastně měli dýně jako na Halloween. Jsou tady ty kuličky, ne? Jo, ty já nechci. Počkej, tak je v prasinách, ty vole, tak proč mě to nechtělo? Do těch prasin. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Pajamas in public. Over here. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appear... I think a collar is precisely what we found at that... The dragon that attacked my carriage was wearing a... That attack always did strike me as... Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the pool? Exactly. That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it. There was something else that I wanted. It seems I may have caused you more trouble with... If it's all right with you, I'd rather not... Understood. I shan't press for more details. In fact, I'll let you know when I have news of her location. Excuse me. Just barely. But I am indeed a student, but I could very well... I'm not so sure. Name's Chris. A lovely little hamlet. Just... Actually, before I go on... Jo, bojím se pavouků. Spiders don't bother me at all. You'd be impressed by how many I've dispatched. Lucky you. I'm concerned about my customers, of course. It's my friend Mary I worry about. Understandable, but what? I would, but I have a crippling fear of the eight-legged beasts, which I, unlike... Já bych se taky posral, chlape, já bych tam taky nechodil, neboj se nic. Víš, jo, pomůžu. Pod nádražím, dobře, jdeme na nádraží. Jdeme na nádraží. Spletitá pabučina. Hele, utíkej. Šup, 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 ven z prasinek.
si tady můžu koupit. To je koštětmen, vole, ten ještě mi dluží updatey, vole. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Revelio. Nevidím ten třetí, první, druhý, a kde je ten třetí? První. Druhý. Nevím, prdím na to. This must be Arranshire. I'd best keep an eye out for spiders. Confringo, Defender, Protego, Stupefy. They're even more aggressive than I'd expected. Stupefy. Tohle jsou nějaký hnusný pavouci než normálně. Confringo. Accio. Surely that's the last of them. Revelio. Alohomora. Revelio. Wonder. Confringo. Revelio. Tak Mary je někde tam, Mary, ale potřebuju tady dolutit vesnici. Alohomora. Revelio.
Teď budeme vysvobodit Mary. Protože Mary měla jehňátko. Handy resource indeed, your field. Mine now, demi guys. Revelio. Tak je tady někde demi guys. What do we have here? A demi guys. Demi guys. Takže to budou takzvaně 2 mouchy jednou ránou. 2 mouchy jednou hůlkou. Revelio. Oh no, this must be Mary. Poor woman. Chudák je tam ve svitku svázaná. Tako není noc, jo, šajzekace. Takže dáme mapu, dáme počkat, ano, dobrou. Things in her cellar. That means there are more underground. I'll need to destroy every last spider in that cellar. To víš, že jo, jdeme zničit pavouky do sklepa. Takže teď to chce najít sklep. Jak se tam dostanu? Akio. This is where Mary bred the spiders. They're not here now. Totiž bude totiž nějaká tajná komnata. Co si jako myslíš, že ty pavouky hodí hned na začátek? Si počkáš, panáčku, než je najdeš. Ale takový malý barák a takový sklep, ty vole. Tady půjdu dolů, ale já to chci tady prohledat. Tak. Truhlička. Nezmizeli, jsou dole v podzemí a natrhnou ti prdel, až tam lezeš. Ale chceš. Exacts. I need to find and destroy all of these before the situation gets even worse. Confringo. That's one exact destroyed. I should get the rest. Confringo. Protego. Stupefy. Confringo. Revelio. Confringo. Crucial. Accio. Bombarda. 8 legs is simply too many.
Revelio. Confringo. I hate to think that they see me, but I don't see them. Confringo. Can't let you harm Aaron's here any more than you already have. Protego. Stupid one. Accio. Crucio. Bombarda. Confringo. Stupid one. Confringo. Half finished, but I need to destroy all of the exacs. Stupid one. Bombarda. Confringo. Tady je asi Ottovson. Confringo. Ani nevím, jestli jdu správným směrem. That's the last of the spider sacks. I suppose I know what happened to Mary Portman now. She was breeding the spiders. Prostě jako je Spider-Man, tak tohle byla Spider-Girl. Nebo Spider-Woman. Taková pavoučí máma prostě. Ještě tam nějaký hajzel na mě čeká. Najdi zdroj vajíček, to asi bude nějaká tajantuje. Vejká tajantuje. Tak pojď ty čupko, kde jsi? I hope that's the last spider. Confringo. Bombarda. Accio. Protego. Confringo. Stupefy. Confringo. Bombarda. Crucio. Confringo. Bombarda. Accio. Ty hajzle, ty jsi mě tady zakuklil. Zakokonoval. Kokon.
Takže to, že by to ještě nebyl ten pavouk, který tam teď byl. Ještě bude větší. Větší tajantuje. Bude taková tajantuje, že mě kousne do prdele. Tak pojď, tajantuje. Oh, wait. That's the last one. She's angry. Crucial. Bombard. Protego. Stupefied. Accio. Having nightmares for the rest of my life after that. Confringo. Confringo. Bombarda. Accio. Crucial. Cursed fiends. Jo, prokletí ďáblové, to nejsou prokletí ďáblové, ale prokleté kujvy. Pavoučí, tajantuje. Revelio. Já můžu hodit port? Nemůžu. Pryč z toho doupěte tajantují. Tajantuje. Kudy? Já nemůžu odsaď odejít. Kudy mám jít? Tudy. Šebřík. Šup, tady taky ne. Pryč, myši tady běhají, pavouky. Nemám rád. Tak. Já jsem nechtěl vyhodit čínské zelí. Hogsmeade, here I come. Mr. Dunn, I have some news. Thank Merlin. About my... Tak napište lidi, co mám dát. Byla nevinnou obětí nebo byla obětí své vlastní chamtivosti?
určitě nevinná. So sorry, Mr. Dunn. She was in it. Poor Mary, fighting for the Hamlet. She truly was she didn't deserve this. Few do. I am sorry about your friend. But you'll be relieved to know that I cleared out the spiders. Vyčistil pavouky, takže umyl nožky, umyl jim prdelky. You cleared out the spiders. I can't believe. I imagine the first order of business will be to help you. Nemusíš. I wish you were back. Thank you again for all you've done. I shall. Glad I could be of help, and I look forward to visiting your shop the next. To dearly departed Mary. Running a bit late this morning, were we? What sort of thing are we looking for? Nice doing business with you. Thank you for stopping. Thank you, nazdar. Sure to visit us again soon. Tak další. To odsejpá. Úkoly 62%. Teď jdeme za tímhle týpkem. Mapa Pradavic. Tak bych chrápal lidi, ty jsem unavenej. Ještě si do toho leju ten Morgana do sebe. Se mi zajímají rajčočky, asi půjdu spát. Spinkat. Sakra. Revelio. Whee! Whee! Ahoj. No to je Amit, vole. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well... To víš, že to bude nebezpečný. To bych tě tam nějak nebral, vole. Wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Of course. Počkej, a on taky poletí na koštěti, doufám. Teď nemůžu na košťátko. Takže to musíme oběhnout celý takhle dolů. To taky určitě nesednu na koště.
Jsem se možná mohl portnout, že jo? Ale říkal, pojďme, tak jdeme, no. Portneme se tam. Imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Wonder how long I'm supposed to do this. Over here! Confringo! No! Protego! Stupefy! Confringo! Bombarda! You will regret coming. Protego! Accio! Bombarda! I won't rest! Ranrock has fooled you all, to your demise. Protego! Not quiet enough. Confringo! Crucial! Bombarda! Accio! Tyjo, to bude něco teďka. Trefovat ty balónky. Tak, dobrý. Když jsem pod vlivem. Wow, špatný, oh shit. Proč mi nechce letět nahoru? Přistávací plocha. Kdybych tam měl let, tak to bude lepší, ty vole. A friend who speaks gobbledygook. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course, because he knew the details surrounding its plunder. How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago,
Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rookwood Castle. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they can... For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Thus, many goblins, myself included, have spent our life. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it. Here comes my friend Armit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you. I can, Sir Lord Gok. Just Lord Gok. Thankfully, we only... What written plans? And why? We need some idea of what... And I'm unable to join you because all you need to do... To mi připomene, jako když Loki mluvil God of War s tím hadem, taky byl Om Rám Grrrr Zapás. I will await your return. I shall see you soon. The door is looking at us. Počkej, ono mě to vidí, jo? To mě nemá vidět. Vidí do sklepního dolu. Proč mě to sleduje? Je tu ještě pan Martin, který mi poradí, mám se zneviditelnit, aby mě to nevidělo. Jelikož jsem trošku pod vlivem, tak jsem nevšiml si, co mám a nemám dělat. Ale počkej, tady bude mi teď otevřít. Jo. I'm quite good at sneaking about. You'll see. So rarely prepare one for reality. A real goblin mind. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Revelio. Accio.
I've read about minds like this, but seeing one is something else altogether. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. Who's... Prosím. Confringo. Bombada. Find him! That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Revelio. Já jsem ale hloupý. Já jsem nechtěl vychlastat hromovár. Akio. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Right. Don't wish to be seen, do we? Akio. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. One less human to worry about. Potato! Stupid! Bombarda! Crucial! Revelio. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. There must be more notes around here. What could they be building? Revelio. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been building down here. I won't rest. Descendo. That was quite enough of that. Pay for that hideous distraction. Crucial. Bombarda. Potato. I won't rest until Confringo. dead. That's the last line. Oh, this really is too much.
Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Confringo! Akio! This is perfect match. Confringo! Revelio. Tak ty se tady zjevíš, já se tady musím plazit. Ty vole, ty se tady zjevíš. Tam se otevřely nějaký dveře, nejspíš. Tak tudy asi ne. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Revelio. Lumos. Lumos. How nice. Akio. Was that your best? I won't rest. Come here. Such arrogance. You are postponing it. Get away. Akio. I should have been shot. You're weak. Much better. Crucial. Akio. You won't stop me. Confringo. Confringo. Akio.
should be the last of them I'll meet. Confringo, Accio. Revelio. Yes, of course. Accio. Looking at us. Confringo. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. Revelio. Accio. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Can we please talk about what just happened? Ty vole, mluv s ním. That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado,
Had you? They're building enormous drills. We found... I fear you are correct. I've been wondering about something else you said. Yes? If you... I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Cock, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Tak ale já jsem tuto misi vůbec dělat nechtěl, že ano, já jsem zase sový pošta.
Co je like, vole? Co? No to určitě ne. Gábino, jako uklidni se, ne. Tady neskoušej. Jo, predátore, tak běž chrnět. Dík, že jsi to tady se mnou vydržel. Chvilku, docela dlouhou chvilku. A také se chvilku zapíchnu. Tak tady nikdo není. Nevím, jestli mě už všichni zavrhli, nebo jim neukazuje, nebo mě zrušili odběry, nebo nevím, vole, ty lidi prostě nechoděj. Nebo jsou zvyklí na Minecraft a já prostě nechci být jenom k Minecraftu přiřazený. Já mám rád i jiné hry, nejenom Minecraft. Tam je teď momentálně nějak nebere. Telling what lies in wait for me in there. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. Well, as I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about... I didn't. Good. Ominous would be livid. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Jo, Peťo, já vím, že jo. Ale víš co, ne, jako... Když potom nikdo v tom chatu nereaguje, ale to je lepší to vypnout, ten stream a jet si to podle svýho, ale takhle člověk... Když neví, tak se zeptá. Lidi poraděj. Když se lidi na něco zeptají, tak rád odpoví, když má odpověď. Yeah, spiders aren't insects. Levioso. This room is taller than it looks. Accio. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Wingardium Leviosa. Levioso. Mně jde jenom prostě o to, že spousta lidí mě odebíralo kvůli kostičkám. A kostičky, já nevím, už jsem na to starý nebo hloupej. Takže už nedokážu, neříkám, že jsem ze začátku nějak lidem pomohl nebo nepomohl, nevím, ale možná se za mnou přišli podívat, že jsem jim pomohl. Potom, čím začaly být ty módy složitější a složitější a jiný, tak už mě to přestalo bavit se to nějak učit, nebo se o to zajímat. Takže dneska už nemám těm lidem co nabídnout. Abych pravdu řekl, už nemám ani launcher na Minecraft nainstalovaný, myslím.
We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Revelio. Confringo. Accio. Ale jo, tak já to nemyslím takhle, že každý ví, co to, ale prostě... Jak se říká, víc hlav, víc ví, ne, tak... Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. A co mám kde postavit? Jedovatý sklípka, no vole. Confringo. Leviosa. Defendo. Ale World of Tanks jsem nehrál nikdy, takže za prvý neumím, vím, že to hraje Ota, za druhý, než bych se nějak nalevelil, tak to bude trvat. Zase to je jenom určitá komunita. Víš, že se nechci, aby lidi si mě... No, občas na tohle se teďka koukám a... Jako co tam vyvádí, nebo co musí absolvovat, aby udělal jednu v uvozovkách. To nemyslím jak zle, jako obyčejnou věc, tak je to hodně složitý, no. Looks like part of a student's diary. Of course. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment. Really? We need to focus on moving beyond this room. But... Of course. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Accio. Wingardium Leviosa. On either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. Confringo. Defendo. Accio. Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. Tam máme další kostičky nahoře, viď? Jsem je tam někde vysypal, nebo tady jsem si udělal díru. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Ale to kdybych měl hrát farming, tak si stáhnu starý, dobrý, já nevím, co to bylo, 17, 19, vole, já jsem si stáhnul tu 22 nebo 21, nebo co to je. Tak můžeš začínat tou sekačkou na trávu. A jako můžu ti říct, Peťo, nic moc, odinstaloval jsem to, ani jsem si to v tom počítači nenechal. Tak to jsem asi neměl. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. If this archway's been barricaded, we can find a way through. Já vím, ale já jsem ještě někde nechal jedny kosti, nebo to už jsem smíchal tyhle ty dvoje dohromady. Sakra. Jo, možná to byla 19, já teď fakt jakoby nevím.
Kudy? Kudy tudy do Bavorova? Tady jsou, hele. Jo, skoč dolů. You've done it. Jsem tam. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Nice. Pěkný sarkazmus. Revelio. The student's diary mentions the Imperious curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. So, if you'd like to learn It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You haven't. Focus your wand's movement. It's not an easy spell to master. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Imperio. Protego. Confringo. Accio. Confringo. Accio. Confringo. Tak tudy asi cesta nevede. Levioso. Imperio. Accio. Protego. Levioso. Imperio. Confringo. Levioso. Levioso. Accio. Confringo. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Confringo. Accio. Confringo. Accio. Confringo. Tak co budu vidět, to vylutím, ale nějaký velký lutění teda nejsem. Tady to je slepá ulice. Takže pryč odsaď. This catacomb has suffered decay. I doubt anyone's been here in quite some time. Accio. Revelio.
Kudy ty vole? Tudy? Vůbec netuším. No, tudy jsme tam vlezli. Another barricade. Considering how well you did on the last one, it should be a cinch. How gracious of you. I try. Accio. No, počkej. Potřebuju, abych asi otevřel tohle, potřebuju tohle a tohle. To. That works. Keep going. Leviosa, Accio, Confringo, Imperium. Tak, tam byl jenom Spider, ještě živý, už není živý. Tak, abych otevřel tyhle dveře, potřebuju tohle a tohle. A první je to tady. Tady. Confringo, Accio, Wingardium Leviosa. Abych otevřel tyhle, potřebuju to a to. Accio. A tady potřebuju to a to. Leviosa. Accio. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Confringo. Levioso. Accio. Protego. Stupefy. Levioso. Protego. Stupefy. Imperio. Accio. Levioso. Confringo. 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 Bombarda. For a moment there, I thought that'd never end. Confringo. Accio. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. Ještě nezdávej přesně, more. Hned házíš žitu, flintu do žita. Confringo. Bombarda.
Sebastian, the relic. Look. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. The relic. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant. I'm taking. Tak to jsem zvědavý, co všechno poserem tady kvůli tomu týpkovi, vole. I must keep this relic secret, especially from my uncle. Is that ominous? Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I heard you encourage Sebastian to... Sebastian's done his research. Sebastian makes things sound easy when they could be in... And if nothing will change his mind? Something has to. You're right. This seems far... Good. We're agreed. We don't allow him... I do think we should talk to him, but What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a... You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's try. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. Go then. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Vůbec nevím, kudy mám jít. Co kniha řekne mi, kudy vylízt? Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. I never wanted to keep all this from Ominous. He just doesn't understand. I did want to worry him all over again. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne.
Ahoj Albínku, čau čau, tyjo. Vítej na streamečku. No, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Velkov's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Oh, that was meant for me. Over here. Ouch! Pity. We have to fight. Keep up the sword free. Accio. Potato. Pinfringo. To the right. Bombarda. You'll not win here. Prosím. Hele Albínku, asi nic. Jedině co jsem... Já nevím, asi nic, u mě furt všechno přistarají. Jako třeba, já nevím, Dáda, že si udělal řečičák na motorku, že v létě pojedeme na dovču, po pár letech zase do ciziny. Jinak mě nic nenapadá, jinak všechno přistarím, no. Furt jsem tlustej. Furt jsem plešatej. Hladovej. Jo, spokojený, jo. Zaplať pánbu, jak se říká, práce je do čeho píchnout, že jo, takže nějaký kačáky taky jsou. Saved my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. Vidí Sebastiana. Jinak minulý název streamu, minulý týden, když jsem streamoval, sakra, vole, přestaňte krafat, o víkendu, tak tam byl název, že... Počkej, dopiju tady pitíčko. Že mi zablokovali účet. Ale já jsem měl smazaný účet od YouTube. A bylo to kvůli písničce, kterou jsem tam měl nahranou 13 let. A na jednom obrázku, v tom slideshow, nebo nevím, jak to nazvat, byl souložící pár na kapotě, protože v té písničce se zpívá dáme si sex na kapotě, budeme zpívat o němotě. No a po 13 letech nějaký bot, nebo já nevím co to bylo, usoudil, že ten rozmazaný obrázek těch souložících lidí je dobrý důvod pro to mi smazat účet. Takže jsme psali na podporu s bráchou, že se zabývám herníma videama a cover verzema, bla bla bla. A oni mi ho teda odblokovali. No ale ten klip, tu písničku mi smazali. Hajzlové jedni. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Už takhle, jo. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Takže kdybych měl nějaký nevhodný popisek ve videu, anebo nějaký odkazující link na nějakou explicitní na nějaký explicitní obsah, tak myslíš, že by to byl taky důvod k tomu mi smazat účet, jo? Jo, ale to nepochopím, ty vole, že nemažou. Mě štve to, když si najdeš
jestli můžeš, když koukám, že jsi na Twitchi, ale určitě máš přístup na YouTube, jestli nejsi třeba v práci. A zadej si Brazilian Wax. To zadáš a vyjede na tebe takováhle puklina, vole. Jak si tam trhají chlupy z broskví, vole. A to jako explicitní ten nedaj. Ach jo, celý YouTube jde do řiti. Všechno jde do řiti. Tak já už tady dopijím poslední sklínku z mýho kapitána Morgana. Takže až to dopiju, tak to asi zapíchnu. No, tak ty mají výjimku, tak to je, no, to prostě... Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Ale jak píšeš, je to ochcávka, řekni, že je to naučné a můžeš pomalu pitvat lidi. No asi tak, no. Ale i když je to, jak ty píšeš, edukativní, to je slovo, tak aspoň tu pecku můžou rozmazat, že jo, vole, nemusí tam ta pecka být vidět celá, vole. No, to je, tak vlastně já tu písničku, já ani nevím, jestli ten klip mám, ty vole, jestli mi to smazali, což smazali, tak nevím, jestli to mám někde v soukromých jakoby uložený, nebo jestli se k tomu můžu dostat. Tak a vlastně už tu písničku nemám. Ta ještě možná někde existuje v MP3, ale co se týče klipů, není. To byl jenom takový slide obrázků, že jo, pár videí malinkých, ale je to nostalgie, no, ještě když jsme dělali vlastní tvorbu. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Takže teda mě budeš bonzovat, jo, ty hajzle. Protože chce zachránit svou sestru, proč to furt nedokážeš pochopit? A je mu jedno, jestli použije černou magii nebo nepoužije, prostě ji chce zachránit. To ne, to ji asi neprodají ve 12 letech. Tak, co to zase tady je? 2000, promluv si ještě, takže jdeme za Sebastianem do podkroví. Sebastiane, ty jsi otravnej a máme tady talentík. Tak co si dáme? Máme tady v kouzlech už něco? Jo, získejte talent. Obrovskou oblastí účinku. Bombardo používáme, tak to tam nahodíme. Potom si... Ono už to nebude tak rychle vypitý, ono už je totiž ten... Já jsem si dělal do soda streamu, víš, jakoby pepsinu. Takže bublinky vyprchaly a je to sladký jako cecek, takže už to do mě tak neto. Jo, to zase máš za nik, Gábino. Chlasti neprodaj. A jestli mluvíš, já tě neslyším, mám sluchátka, takže... Tak, úkoly, tady jenom do ten inventář, ať mi tam ty fikřičníky. Mám vajce, to mám vajce. Mám 9 těch kamenů, ještě jich potřeboval 9, 10, mám na 13, 4. Tady máme nějaký ty dopisy. Co tam, Gábino, svítíš? A já vím, že jsi to myslel z legrace. Ale on nás poslouchá, že jo, je vedle, má uši jak ostříž. Nebo možná sleduje stream, nevím, tak... A nevidí chat, že jo, protože ty píšeš na Twitchi, ona je na YouTube. Vybavení. Já se musím odkryt vlastně. Vybavení a tady úkoly nový. Ve stínu vzdálenosti pronosy se
Sebastianem, já už to ani nevyslovím. Takže jdeme za Sebastianem, ano, teď jsem to řekl správně. Mapa Bradavic, Bijadavice a podkroví. To asi není tohle podkroví, že jo? To je asi tady někde. A asi to bude tadyhle. To je vošklivý, fuj. Chtělo by to ledík. Tak víte co, žena šla do hospůdky. Já nechci říct na firemní večírek, ale domluvili se v práci, že půjdou se ženskýma si sednout. Pak mi říká, tak přijď, já říkám, nejdu, ale půjdu zastreamovat, tak zastreamuju s váma. Když jim toho ruma, tak si vzpomínám na legendární stream se Squashem a vypravené historky. No, to můžeš čekat, Gáby, no vole, jako uklidni se ve 12 letech vůbec něco takovýhle vypouště zuby. A jak to si pamatuješ, Albíne, že to byl ten squish nebo squash, nebo jak se to jmenovalo? Ty máš taky paměť jak slon, viď? Ty kluku jeden. Tak, knihu. Počkej, kde on je? On buď někde dole. Tady pod schodama, že jo? Jo. A to už taky bude ranec, ty Albínku, viď? 3-4 roky, možná díl. A to se nezapomíná. Ach jo. To víš, že jsem mluvil s tím onklem. I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. Teď jsem to... Profesor Black, myslíš, že to je Profesor Black, který... Ale to je blbost. Z Harryho Pottera. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Počkej, Peťo, to se jako jmenuje, ten room se jmenuje Boom Boom, jo. To jsem ještě teda neviděl. Já teda za mě teda ale já jsem těch roomů moc neměl, jo. Třeba nějaký ty... Nebo teď kecám píčovinu, protože Morgan je karibský room, nebo není, vole? Je karibský room, kapitán Morgan. Ale ono je těch roomů samozřejmě víc. Já jsem začínal na Božkovu. A měl jsem jeden čas rád i Republiku, Božkov. Pak jsem ochutnal Morgana, no a od té doby, když je Morgan, tak si dávám Morgana. What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents and we were packing up to go live K plachetnici si něco řeknu za chvilku. She was carefully organizing her prized possessions. A box of artifacts. She got to her favorite, a handmade crest. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach out. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost. Tak, k plachetnici. Když jsem byl mlád, před nějakými 25, 4, 3 let, tak jsem jako mladý o Silvestru
Opravdu, to je rum, bum bum, počkej, jako to stojí. 7, 700 korun. 500. 0,35, to je docela drahý rum. Ne, že ne? Abych to dopověděl, plachetnici. Tak byl Silvestr, že jo, my mladí, to do nás co teklo, to bylo dobrý. Hlavně, že to teklo. A táta právě pil tu plachetnici. A vždycky, když jsem šel, že jo, protože on mi, já bych to neměl říkat, ale prostě měli jsme něco dovolený s bráchou ještě, tak to bylo díl, to mi bylo asi 17, takže to je možná méně let. 20, 22, no, 23, nevím. Tak vždycky, tati, chceš namíchat rumíček? Tak táta, že jo, aby se nezvedal, tak jo, běž mi namíchat, takže jsem přiběh. Vím, že jsem vždycky z té lednice vytáhl tu plachetnici. Co? Co? Že mám hlad, ale nechci tu rýži. No tu rýži si vem. Tu třetí už. No a co, teď je to smažená rýže jak od Vietnamců? Ne. No vem si ji. A vem si prášek. Tam je rozí. Ne, já mám lepší. Ne. Jo, mám. Takže... Co? Tátovi jsem namíchal, že jo, do té skleničky a já jsem vzal tu plachetnici a dal jsem do sebe. Jenomže do toho jsme, myslím, měli povolenou ten vodku s džusem, s bráchou jsme vysrkli flašku vodky s džusem. Do toho jsem chlastal tu plachetnici a pánové, co se dělo potom, ty vole. Já jsem blil. A vzpomínám si, jako to, mám takový ty střípky, že si vzpomínáš, že jo. Moje žena moc rum nepije. Jak tam táta taky byl trošku byl navatý jak hovado. A sedí tam u mě u toho hajzlu, já tam sedím na tom záchodě, sedím, že jo, protože jsem nevěděl, jestli budu blejc hrát, chcát. Držím ten belík, úplně blitky všude. A táta tam jenom sedí a říká: vidíš to, Dajásku, kolikrát já jsem takhle za celý ten svůj život vypadal. Tak nechlastej. A pamatuju si, že mi udělali ještě kafe, ty vole, do toho. Fuj, hořký silný kafe. Dali mi to vypít. No to prostě, vole, vypiješ to a blil jsem, prostě 2 dny jsem blil. Já jsem od té doby přestal pít rum. Jo, a jako mi stačilo si jenom k tomu rumu čuchnout a prostě obrácený žaludek, ty vole. No ale potom časem, že jo, co pít, vole, vodka mi, kdo nechutná, neví. Vždycky co si dám, ty vole, no tak jsi nevěděl vybrat někde v hospodě, co si dát, vole, nebyly prachy, tak rum s kolou, takže jsem pomalu zase začal jakoby pít ten rum, takže jsem se jakoby vrátil zpátky k rumu a když je možnost, dávám si rum s kolou. Když ne rum s kolou, tak pijeme medovýho Jacka, toho mám taky velice rád. Ale jak píše Peťa, kdo nechutná, neví, no. Mladá, nebo moje žena taky nepije vodku. A ještě když vedle nás bydleli sousedi, tak manžel té sousedky přines vodku. Nějakou, buď to byla ruská nebo ukrajinská, takový nějaký zlatý nápisy na tom, vole, azbuka, nevěděl jsem ani hovno, co tam je napsanýho. A Stáňa, že nechce, ne? A on tak ochutnej. No ty vole, mi tu flašku vysrkli jak jesenku, ty vole, za, já nevím, za 2 hodiny, ty vole, mladá jak lila tu vodku, vole, ale protože prostě byla dobrá, no tak možná kdyby ochutnala tady rumík, tak by ji taky zachutnal. Tak, anebo ještě, když si mohl dopřát, tak si dal tu pecherovku. A ještě gin a tonic, to jsem taky měl hodně rád. A to bych taky mohl říct historku, já teď místo, abych tady streamoval, tak vám povídám historky o chlastání, vole. Tak měl jsem narozeniny, tuším, že to byly asi, já nevím, 20., 22., kolem 20 let. Že jo, sezval jsem ty lidi na ty narozeniny
A říkám, co si udělám. A jak nebyly ty peníze, tak jsem někde vyštrachal džina. A říkám, no tak aby lidi to, tak já napustím melouna. Takže jsem udělal díru do melouna, napustil jsem to tím džinem, ty vole, to byl asi ale 5kilový meloun. To byl takový hovado. Napustil jsem to tím džinem, asi 2 flašky tam padly. No a z těch pozvaných lidí přišli asi 2. Já říkám, no tak vole, dáte si, tak oni ochutnali. No mě to moc nechutná, protože víme, že ten džin je takový hořkej, takový kořeněný. Já říkám, tak přece to nevyhodím, ty vole, hej, já jsem toho džina, teda toho melouna, vole, sežral celýho, těch 5 kilo toho melouna jsem vydlabal a sežral. Opět si nedovedete představit, co to ze mě lítalo, ty vole. Poblil jsem se, pochcál, vole, no hrozný, vole. Takže já už dneska mám problém i vypít tonik, že jo, protože jak prostě cítíš toho džina, tak si to spojím s tonikem, vole, a nechutná mi moc tonik. Tak jdeme dál, to bylo dost ochlastu, jdeme zjistit, dej mi vidět, co jsi zjistil. Tak. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an hour when I have news. Počkej, to bylo všechno, jo, co jsi mi řekl. Tak dík, no, kámo. Jo, jsem v pyžamu, protože já se teď portnu, vole, si budu mít nějaký lepší hadry, já vezmu si lepší hadry. Co se mi furt směje, je, jsem v pyžamu. Normálně, když jdete po chodbě, a nevím, jestli jste to hráli nebo viděli u někoho, tak jdou lidi a normálně mi říkají, hezký pyžamo, hezký pyžamo. Ne, já chci mapu. To bude rychlejší, než tam vylezu. Chci tohle a chci se dostat sem. Ale co jako mám hodně rád, tak jsou míchaný drinky. Jak to prostě úplně nechutná po chlastu, protože, jak říkám, já jsem se... A ještě když jsem byl hodně mladý, to mi bylo 13 nebo 14. Tak to jsem se fakt, ty vole, snad přiotrávil chlastem. A byly časy, kdy jsem nemohl cítit víno. Protože jsem vypil 1,3 litry červeného vína na ex. Jo, tak asi jo, Albínku, tyjo. A to si pamatuju, to jsme ještě bydleli v Praze, ty vole. A zase, kdo jsme někde vyšašili flašku vína, 2litrovku a jeli jsme za holkama, že jo. Všichni máme, že jsou na smetáku, jestli bys chtěl. Hele, malý moment, já hodím hovor ženě. To moc dlouho teda nebyli v tom, no. No, co děláte na smeťáku? Jste dlouho nebyli u těch, u jederů? Že jste moc dlouho nebyli u těch jederů? No, já si nejdu, já mám v sobě už 4 flašky, nebo přes toho Morgana jsem dopil. No, já mám spíš hlad, nevím, co si dát k večeři. No, že mám hlad, no, dobrý, tak chlastej dál. No, čau. Píč vodka byla dobrá, ty Koskenkorová, tu jsem měl rád. Bum bum, kdyby někdo s něčím smíchal, tak mu urazím ruku. No tak jako víš co, ono jde asi o chuť, když to fakt bude jakoby moc silný, ne, já nechci říct jako silný, protože ty rumy víme, že jsou, když dáš vedle sebe 4 rumy, tak každý bude mít jinou chuť. Vždycky řekne, že ten rum není stejný. To jak bude jako s tou vodkou, že jo, to jsme taky nemíchali, vole, vždycky zvyklý vodka, juice, vole, vysrks to.
A když to bude nějakou chuť, tak asi bych to nemíchal. My třeba, když pijeme toho medovýho Jacka, my ho nemícháme, my si dáme panáka, vypijeme to jako panáka a třeba to pak zapiješ trochu, vole, jo. Ale bych to dopověděl s tím vínem, a už jsem to možná když si vyprávěl, vole, tak jsme někde vzali tu flašku, jeli jsme za holkama, já jsem machroval, tak jsem to naklopil před těma holkama, byla tam parta a skoro celou jsem tu flašku vychlastal a pak mě domů vezla záchranka, vole, takže lidi, tady teda žádný asi nejsou děti, ale kdyby tady byli, třeba někdo viděl se záznamu, tak nechlastejte, je to hnus. No a píč vodku, to jsem měl rád, to byl vlastně, když to řeknu hloupě, takový první alkohol, s kterým já jsem se setkal. Který, já nechci říct, že jsem ho měl dovolený, ale vždycky byla taková soutěž na Silvestra a to se jmenovalo Kapitán Boom. A vždycky ten hlavní, ten kapitán předvedl, vole, něco, já nevím, Kapitán Boom pije poprvé. A teďka udělal takhle, nos, já nevím, vole, do ucha, do pravýho, o nohu, o ruku. A další šel po něm a musel to po něm úplně zopakovat, stejně jako to dělal ten první. Jenomže třeba on byl trik v tom, Diplomatiko, já mám zase třeba ještě rád Legendario, jestli to je třeba tomu podobný. To taky docela mám rád, ale to je sladký jako svině, no, to Legendario. Ale k tomu Kapitán Boom, že jo, on to mohl dělat, že jo, ty pohyby, ale měl třeba skřížený nohy. A ten člověk, když si toho nevšiml, tak on ho to nechal udělat a řekl mu třeba stop, máš to špatně. A měl před sebou panáka třeba postavenýho. Musel ho vypít, že jo, až zase na něj došlo kolo, a když to zase neudělal, tak zase vypil panáka, vole. Takže po 3-4 kolech už byli tam lidi sťatý jako svině. A my právě měli dovolený si nalej takhle ždíbínek té koskenkorvy a dolej to třeba nějakou limonádou. Tak to jsem se setkal poprvé s píč vodkou. Tak, já jsem chtěl hadry. Objevit, jaký máme hadry. Pak půjdeme pokrmit zvířata. Tady. Ne, špatně, tak kde to mám? Tady. Tak, stylová neformální školní uniforma, kryčovský klobouk. Taká rukavice, na to jsem čekal. Ty vím, že jsem tam nějak dostal, takže jdeme do menu, dáme tam ty rukavice. Mám lepší, sice tam je obrana dolů, nevadí. Brejle. Mám nějaký lepší? Nemám. Klobrc. Tady jde ta obrana dolů, ale jde zase dolů útok. Tady jde o 2 nahoru, tady jde o 5 nahoru. Ale jde mi dolů ten útok a tady mi útok jde taky o 24, ale ten si vyhoní, ne, to je blbý říct. Ten je taky dobrý, ale ne tolik. Já se to někdy koupím, jestli to někde uvidím, nebo si to třeba zkusím objednat, nebo někomu jako dárek a bude to muset otevřít. Abych to ochutnal. Tady hábit, teda šála. Není lepší. Tady. Takže samozřejmě tohle. Tuto vyměníme za pyžamo, pokud bude možnost. Tady, hele. Ale tam jde dolů strašně ten útok. Ale to bych měl vylevlit si vylepšením. Není no, já se přiznám, já to kupuju, když to mají v akci v Lidlu za necelých 500 korun, nebo kolik, 399 nebo 400, tak nějak. A pak je ještě růžový, a to jste někdo pil? Jak chutná to růžový, ten... Jo, aha, ty se bavíš o diplomacio. To ale musíš to dát nějakému
jak bych to řekl, ne úplnýmu pianovi, který to vysrkne jak jesenko a řekne, jo, dobrý rum, vole. Tak já půjdu voholit zvířata. Kudy tudy do Bavorova? Tudy. Kuci, jsem doma. Přehodíme si kousla. Ahoj, žábo. Učešu ti ty tvoje puchejře na zádech. Tak nažer se, pak tě oberu. Jak není k interakci, vole? Teď tady máte, žerte. Papejte. Tady vám vyhodím nějakou hračku. Třeba, já nevím, tady, vole, zelený slizový balónek. Tak další. Já počkej, abych měl mít ale mláďata těch. Kde to je? Kam zmizely ty hajzlové malí? Ty kuličky. Chlupatý. Tady, hele. 1, 2, kde je třetí koule? Jako toho Morgana, když vemu, tak já ho mám na té lince, ty vole, už dobrých tak 3 roky, ty vole. A teď ho až teprve dopijím. Tak určitě, no. No to teď vypadá jako, že bych chlastám jak ten, no, ale jak se říká, já jsem ten příležitostný pijan. Tak jednu kluběnku uklidím do tašky. Asi teď hraje ale s balónkem, tak vemu jinou. Pojď ty malá čupko, ty půjdeš do tašky. Professor Howard will never believe this. Hodím sem měsíčníka. A proč tam nejde, když mi tam před chvilkou šel ten maguár hodit? Dobře, jdu nahoru. Tady je plno, podíváme se nahoře. Co to je? Aha. Tady jsou teda asi noční zvířata, ale já tady vypustím, vole, co můžu vypustit. Což je teda papagáj, tohleto, další papagáj. Co ještě půjde? Tenhle papagáj.
Tenhle jde. To jde. To už nejde. Tak, postavím vám tady krmítko. Bednu na hraní. Šoustací bednu, šoustací ohradu. To je to slovo, které hledám. Tak co tomu vadí, ježišmarja, vchod chci čelem Ivanovi, zády k sobě, vole. Pak bude tady, no, prostě otočená, tak. Pryč. Teď vás, ty chceš učesat. A když to půjde, budu si vylevlit hadry. Počkej, stůl přicha už jsem asi bral, aha. Ale ze zmíráčka jsem určitě nebral. Jsem ty hajzle, druhý. Kde mám ty zloděje? Hele, tady ty. Hrabák. Tak a jdeme se podívat, zdali si můžeme mít tu hadry. Kabino, udělal jsi to jídlo? Vidí, vydržte. Proč je otevřený okno? No tak, je, ale si to větší.
Vem si prášek. To do huby. Slyšíš? Vem si ten prášek a začni jíst. Rozumíš? Tak dělej. Hořáká mi jídlo a tak jsem si připravil trošku salámu i krutí v břuše. Tak podměníme hadry. Tak, klobouk máme na maximum. Nebo počkej, proč? Proč tady mám ty tečky modrý a tady tu tečku modrou nemám? Dáme tam bombardu, protože to používám. To bylo toto. Teďka toto. To můžu taky dát jenom 2. Zase dáme bombardu. A už mám pastelníček, vole, nevím, co je pastelníček. Který z těch ptáků to je, sakra. Tam můžu dát 3, počkej, to nechci. To chci, něco z 3.
Měsíčník a pastelníček, to nemám, bohužel. Tak, ale aspoň něco jsme se vytunili, ten klobouk nechce, aby mi byl vidět na ksichtě, tak ho dáme pryč. A proč se nemá tu tečku? Aby ty prášky David nosí, že je nežereš, toho ne. Tak. 3 hodiny za sebou, jo, tyhle, to nějak letí. Tak, setkáme se s tou hvězdou. Co chce mý vajce? Je. Moje vajce chce ta hvězda, dračí vajce. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect... She didn't send me an owl this week either. What did you find out about the... I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, I went back to the tent and tracked her. Well done. I can't be certain, but I have an idea of one. I thought we might go and see it for ourselves. If that's all right, I want to see how she's... Podíváme se na to, holko. Počkej, co to je? Tak to vole. Jo, už jsem myslel. Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Máme, že to vypadá nebezpečně. But this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. Jdeme najít draka. Let's find our dragon and return her egg. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good.
To asi nebude takový easy, ještě asi dostaneme od raka přes držku. A nebo bude možná bojovat proti pytlákům. Tak co házíš? Jo. Co to je? To asi nešlo do tašky. Gáby, plus prosím tě kočku. Vlky. Vlky plky. Rebellion. How charming. They keep in touch with each other. Reparo. Fantastic. She is again. She's breathtaking. From a distance. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. What's your step? Tamhle něco hoří, asi drak bude nasraný a trošku to tady podpálil. Or just raring for a fight. Quiet, what was that? Revelio. Ahoj draku, I am here. Watch out, it's her domain. She'll make sure we know it. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Holko, chci ti dát tvoje vejce, dračí, tak pro mě nestřílej ty tvoje ohnivý koule. I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past that. If we can get to that entrance, we can get to the nest. Ještě pozbíráme slimáčky. Běžím jak steklej, ty vole. Ona má křídla, já ne? Umístí vejce do jejího hnízda. Why is every bridge here broken? Reparo. Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss.
Jaký má pedestál na to vajíčko, ta dračice. A to řekne, děkuju ti, lozhoubosy, za to, že jsi mi ukázal moje vejce. To bylo asi díky tohle. Máš ji pohladit, dej jí hubičku, dělej. Zapamatuje tvůj pach. Ke mně taky čuchni. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Teda nás pošle fotra totiž. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you. Shall we head back? I'm ready if you are. Understandable. We did True. True. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Musí poslat sovu. Sovičku. Teda počůrám, ty tady 7. Ty kofoly. Kapitán Morgan. Dneska to bude jak sprcha. Takhle načítám, mě by zajímalo, jestli to asi bude kvůli tými grafice, že teď vidíte, jak se mi to, než se mi to vůbec vykreslí, tak mám vztahové úkoly, což znamená, že budu mít určitě něco v inventu. Tady. A nebo taky ne. Jo. Jo, ještě jako 32 vedlejšáků bych měl dělat, jo. Tak to asi dělat nebudu, že jo, já půjdu asi tu hlavní linku teda teďka. Now. Seems a pleasant enough little place. I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I mean, this is the view painted on the canvas that was left. That's incredible. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle. We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bet. Very well.
Tak žádný, vole, easy peasy. Hezky to tam naběhneme. There they are up ahead. Žádný stealth. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Bombarda. Confringo. That's embarrassing, isn't it? Confringo. Kill spells glance off of me. Stop it! Confringo. Sendo. Accio. Potato. Still have to survive this round. You won't get that. Stupid. Revelio. Moaning the inevitable. Confringo. Bombarda. This is going well. We make a good team. We do at that. Once again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose? Impressed? You're making this. Žádné diskrétní, dostanou tady na budku z křeti, vole. Bombarda. Confringo. Potato. Stupid. And the fun is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Confringo. Revelio. Tak pročesáno. Kudy, tudy, tudy. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Nothing I haven't seen before. That's the spirit. Čekaj, to mi vytáhne někam dopředu, ne? OK, tak tudy, zpátky. Vyhlídkový důl, to mi nejde nějak dohromady. Vyhlídkový důl. Vyhlídka je někde nad skálou, že jo? Když vyhlížíte do... Třeba tam bude nějaká jáma, tak by to mohl být vyhlídkový důl, ale... Jak to spojení slovní mi nějak nejde dohromady. For better or for worse, we're in. Someone's here. Confringo. Bombarda. Confringo. Just you wait till I'm on solid ground. How? Počkej, já si tady hodím tuhletu.
It was closed after accidents were reported. Now I see why. Confringo! No, asi jo. Je to vyhlídkový důl, tak jak jsem si to myslel, no. Je to opravdu tak. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Tak ještě nemůžu. Že bych tam slítnul. Jupi! Protego! Stupefy! Accio! Confringo! How many of Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Accio! Wingardium Leviosa! Levioso! Ale jo, podívám se tam. Nechtěl jsem. Ale třeba najdeme něco lepšího, než máme na sobě. Pavouky, hnusný pavouky. Podnožky. Nemůžu, mám plný vak na lekváry. It's no wonder spiders give people goosebumps. The hairy Jedem. Smashing. Smashing. Repairer. Tak kudy tudy do Bavorova. Revelio. Už se nám žene, Spider. Accio. Bombarda. Imperial. Defendo. Confringo. Accio. We've read the world of another spider. Ale dej do nový symbol. Revelio. We're making quick work of them. Professor Heckett would be proud. Jo, děláme, vůbec se s nima neserem. Ranrock's loyalists all but declared war. Jaj, tady zas ten... Confringo. Já vím, že bych měl rozsvítit tou hůlkou, no ale nechce se mi přepínat kouzlo.
Mé sloty na výbavu jsou plné. Aha. To je špatně. Co třeba klobouky? Další pyžamo. Pyžamový král. Revelio. Confringo. Imperio. Bombarda. We've still not seen a single rune. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. We have another fight on our hands. Accio. Confringo. Get away with that. Bombarda. Protego. Imperio. Accio. Confringo. Confringo. Stupefy. Confringo. Stupefy. We're not finished yet. It's almost as if they were waiting. Confringo. Bombarda. Imperio. Accio. Confringo. Accio. Bombarda. Accio. Confringo. Imperio. Accio. Bombarda. Confringo. Confringo. To je jako Peťo Kyselka, jako ahoj, že jdeš pryč, nebo jako ahoj, jsem zpátky, nebo... For a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Revelio. Ale tamhle něco je. Accio. Jo, další, kde máme další? Revelio. Tady. A tamhle. We can have a look around in peace. A rune symbol. Accio. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Confringo. Ještě někde? Confringo. Wasn't expecting that. Jo, aha, už máme otevřeno. Revelio. What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Confringo. Revelio.
Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morgan are. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft, and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one... Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of it. Rackham? I haven't heard... Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how... This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the... This place is odd, to be sure. But I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. Tak a jsme tam. Now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Should we head there now? Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister. Dobře, Albinku, díky, že jsi tady byl a zatím čau čau, už to taky stejnak zapíchnu. A musím ještě do vany, takže... Takže čau, měj se. No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. Tak nám skočily nějaký úkoly, já jenom na ně mrknu. 70%. Hele, Albi, nový koště, tak ještě si skočím na vylepšení koštěte, ať vidím, co mi tam přidal. A pak už to fakt zapíchnu. Zítra nevím, jestli bude stream, v neděli asi taky ne, nevím, uvidím.
Kde je ten s těma koštětama? Knihy a svitky. Tady. Tady ale já se chci portnout sem. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. Prodáme nepotřebné. Si uvolníme sloty. Jako 4 litry, což je docela drahý na to, že tě testuju. Thanks for stopping by. Oh, you're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrate. However, if you're flying high above them, you I'm not worried, Mr. Weeks. I hope you are able to complete these trials. Do be careful, of course. I shall look forward to it. I look forward to our next meeting. Tak ještě vyzkouším nový upgrade a fakt už to prdím. Hogsmeade, here I come. Nevidím žádný rozdíl v lítání. A teď do něj nemůžu. Přepnout rychlost letu, jako jo. Vypadá, že ten upgrade způsobuje to, že se rychlejš nabíjí to koště. Jo, teď to pustím. Asi to je rychlejš. Asi možná, jo.
No nevím, to se každopádně ale dozvíme příště. Já to teď tady přistanu. Uložíme to. ...38 hodin, hezký. A já se s váma loučím. Děkuju, že jste tady byli. Asi poslední je Peťa. Peťo, čau, měj se a někdy příště.